Násobení čísly 0123 a dělení čísly 123, strana 22, cvičení 4. Přečteme si zadání. Napište, kolik minut zbývá do zahájení vysílání televizního pořadu. Matýsek mi tady něco vysvětluje, ale pro jistotu se podívám na jeho kouzelnou tabuli, abych to opravdu pochopil. Je právě 17.50. To je na ciferníku. Pořad začíná v 17.55. To budete tady, takhle. Aha. Kolik ještě zbývá? Jedna, dva, tři, čtyři, pět minut ještě zbývá. Aha, tak ještě něco mě ukážeš. Je právě 17.50, ano, zase ukazuje. Pořad začíná v 18, to bude takhle na ciferníku. Zbývá, a teď mi to odpočítáš, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 minut ještě zbývá do zahájení televizního pořadu v 18.00. Dobře. Tak, na základě tvé rady jdeme na to. Takže ještě jednou tenhle ten první řádek. Je právě 17.50. To je tady. 17.50. Pořad začíná v 17.55. To je tady. A tady ta část ciferníku, to, je, to jsou zbývající minuty. A Matýsek nám ukázal, že je to 5 minut od 17.50 do 17.55. Tam zbývá ještě 5 minut. A nelelo by se to nějak vypočítat? Dalo. 55 minus 50 je těch pět minut, které zbývá. Tak, tenhle ten vypadá podobně. Zkusím další řádek. Je právě 15,20 vezmu si hodiny. Pa je tady mám 15,20 připravených výborně. Pořad začíná v 15,55 zbývá. Tak já to zkusím nejdřív vypočítat podle toho vzoru. Tady by mělo fungovat 55 minus 20. 55 minus 20 rovná se 35. Tak si vemu ty hodiny. Tak, tady mám 20 až do 55, to je tady. Takže to vemu po 5. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Malá se mě také trošku hne. Ano, je to pravda, takže já to tady v klidu dopíši. Zbývá 30 pět minut. Minut. Tady jsem udělal chybu. Minut. Minut. Tak. To další zvládnete. Podíváme se ještě na něco těžšího. Hm? Tohle mě taky Matýsek ukazoval. Je právě 17.50. To mě ukazoval tady. Pořád začíná v 18. To je tady. Zbývá. Tady ten časový interval. 5, 10 minut. A dalo by se to ještě minut. Nebudu spěchat. Dalo by se to ještě vypočítat tady 0, 0, minus 50. Ne, takhle bych to nemohl počítat. Já vím, že jedna hodina má 60 minut, takže já musím odpočítávat od celé té jedné hodiny od 60. 60 minus 50 rovná se. 10. A to je ten zbývající čas. Zkusíme to ještě tady na tom dalším řádku. Pat, je právě 15:59, takže hodiny. 15:59, tak to je, to je vlastně takhle, ještě to jde? Ne, nejde takhle. A je to skoro. Ještě musím zpátky kousek. Tak, 15:59 a pořad začíná v 16. No tak, kdybych to měl počítat, tak to je 60 minus 59 a to se rovná 1. Takže zbývá jedna minuta. 1 minu. Zbývá jedna minuta a ono to tak je. Takhle poskočíme a je 16. Výborně. Takže tady je to i trošku o uvažování, klidně si na to hodiny vemte, nebo si vemte tyhle. To je krásné znázornění a krásně si to tam dopočítáte. No a puste se do práce a já vám držím palce.